Zemina mezi námi vítám za okrsek číslo 5 Ostrava Venkov, okrskového starostu pana Toška. Dále zastupce okolních sborů z Horních Datyn, Bratimova a dále naše čestné členy. Výborem našeho sboru jsem byla pověřena, abych vedla dnešní jednání, které má následující program. Zahájení komise návrhové, zprávy o činnosti, zpráva pokladníka sboru, pak kontrolní a revizní komise, zpráva mandátové a volební komise, organizační záležitosti, plán práce na rok 2010, pak bude rozprava, usnesení a jeho schválení a tímto dospějeme. Děkuji. Je někdo proti? Žádám o jednotlivcích hlasovat, to znamená vyjádřili souhlas. Děkuji vám. Kdo je? Má někdo další návrh? Není mandátová a volební pracovala v následujícím složení. Ladislav Ondračka, Eva Tam. O jednání, a tím jsou zprávy o činnostáním uctili památku na tyto dva zemřelé členy. Ve zprávu velitele. Náš sbor má stále k dispozici cisternu CAS 32, rok výroby 1970. Ve dnech 23. a 24. května se 3 členové výjezdové jednotky účastnilo 7 družstev mužů a 3 družstva žen. V soutěži vyhráli muži z Muglinova, ale naši muži s výsledným časem 19,8 vteřiny a 3. místem se rovněž dobře prezentovali. Další byla netradiční soutěž v Řepištích dne 8. května, která se nám líbila a na výsledku nezáleželo. I s dobrým výsledkem požárního útoku 22,2 vteřiny to naši těší, jak naše ženy, tak muži. Já bych nyní poprosila vedoucí mládeže. A teď pár slov naší mládeži. Scházíme se už 9. rokem pravidelně v pátky v 15:30, a to buď v hasičárně nebo na hřišti, které máme nově vedle hasičárny. Účastnili jsme se všech soutěží v rámci okrsku. Jarní kolo probíhalo tak jako loni v Hrabové a soutěžilo se v jednom dní ve 4 disciplínách. A to v požárním útoku, štafetě 4x60 metrů, štafetě CTIF a v požárním útoku CTIF. Celkově jsme dopadli na 10. místě z 19 družstev. Na této soutěži jsme měli zastoupení poprvé i v dorostu. Soutěžila za nás Veronika Jiříčková, která skončila na vynikajícím 3. místě. Účastnili jsme se také všech soutěží v rámci okrsku. V Řepištích se soutěžilo ve štafetě 4x60 metrů a ve Bratimově mladí hasiči připravovali dárečník Mezinárodnímu dní žen a následně tyto dárky byly předány našim členkám. Byli jsme i na jednodenním výletě na Velké. Umístila na výborném místě a byla ohodnocena jak v kole krajském, tak v kole okresním, a to hodnotnými cenami, jejichž předání. Takže věříme, že i náš dnešní pozdrav a opětovnou gratulaci vyřazí dospělé členy. O vedení na schůzkách se střídavě starají Eva a Přemek Cílečí. A nyní ještě několik slov o ženách v našem sboru. Opět odvedli v našem sboru kus poctivé práce. Ale i některé další členky jsou rovněž připraveny kdykoliv pomoci při jakékoliv akci. Posuďte sami. V měsíci únoru se uskutečnil náš hasičský bál, který v letošním roce nebyl s tradičním pochováním basy. Několik členů a členek našeho sboru nacvičilo krásné taneční vystoupení. Měli jsme velký úspěch také díky tomu, že naše členky ušily pro účinkující nádherné kostýmy. V měsíci březnu každoročně pořádáme besedy v místní základní škole a mateřské škole. Odevzdali nejen obrázky s hasičskou tematikou, ale také povídky. Školu a základní školu z Václavice, Slezská Ostrava, hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje.
Členové tamního profesionálního sboru dětem předvedli ukázku vyproštění z havarovaného vozu a také uhašení hořícího vozidla. Dětem i pedagogům se akce velice líbila. Které posilují naše družstvo žen, a to Kamila Juškové ze Šenova a Katry Juškové ze Sedlišť, čas 28,21 vteřiny. U nás ve Václavovicích 13. června na memoriálu Kranice ženy získaly 3. místo. Chuť k soutěžení byla. První soutěžní akce, kterou členové našeho sboru v tomto roce připravili, se konala v sobotu 19. září. Výsledek byl však natolik dobrý, že vypatřil k velmi dobrým i v nižší věkové kategorii. Na soutěži se i tentokrát sešly ženy ze 3 okresů. Ostrava, Frýdek-Místek i Karviná. Byla to děvčata z Havířov. V kategorii A do 25 let bylo 5 hlídek, v kategorii B do 35 let byly 3 soutěžní hlídky. Hlídka našich děvčat vyhrála 1. místo. Řeknu něco k hospodaření našeho sboru. K dnešnímu dní máme v pokladně částku 40 278 korun. Na vkladní knížce máme 20 000. Dále náš sbor disponuje 2 akciemi hasičské pojišťovny. Příjmy za členské příspěvky na letošní rok činily 11 330 korun. Z toho bylo odběro. Každá korunka do naší pokladny je dobrá a je účelně využívána. Z pověření kontrolní a revizní rady předkládám k dnešnímu jednání zprávu o výsledcích kontrolní činnosti za uplynulé období. Bylo zkontrolováno celkem 112 položek. Při provedené kontrole bylo shledáno, že částky uvedené ve finančních dokladech jsou podloženy jednotlivými účty a souhlasí s částkami přednesených. Jednání dnešní výroční valné hromady je přítomno 35 členek a členů z celkového počtu 66 členské základny, to je 53%. Zdravím jménem Sboru dobrovolných hasičů ve Vratimově. Jak jsem si vyslechl vaše činnost, tak je velice různorodá. Dále vám chci popřát, blíží nám ty Vánoce, takže příjemné prožití vánočního svátku, hodně štěstí, zdraví, jak do Vánoc, tak do Nového roku a určitě se budeme těšit na další spolupráci. Přátelé, dovolte, abych jménem Latických hasičů a jménem svým vás pozdravil. Příští rok si připomeneme, nebo chceme oslavit 85. výročí našeho sboru, takže spousta akcí, na které budete zváni a těším se na spolupráci. Dobrý večer, chtěl bych jménem svým a jménem sboru dobrovolných hasičů Bartonicí pozdravit vaši schůzi a popřát vám všechno lepší do další činnosti. Dobrý večer, dovolte, abych se i já připojil k zdravícím, pozdravil vaši výroční valnou hromadu a novému výboru bych popřál mnoho úspěchů, pevné nervy a hlavně zdravíčko v tom novém roce, ať vám to šlape. Nejen za řepíské hasiče, ale i za Slezský okrsek. Srdečně zdravím vaše jednání. Se těšíme na naše soutěže, které děláte jak vy, tak my, jak pro mladé hasiče, že příští rok určitě dojete. Já bych chtěla teda, doufám, že za celý sbor teda poděkovat manželům Toškovým, Milace a Frontovi, že teda odcházejí z výboru našeho, takže bych chtěla jim poděkovat za práci, kterou vykonávali v našem sboru. Doufám, že budou pomáhat dál, tak jak pomáhají dosud, jak z mládeží, tak přinášeli hodně informací. Děkujeme, doufám teda jménem všech za práci, co vykonávali sboru. Já bych chtěl využít této příležitosti, pozdravil za okrsek číslo 5. Chtěl bych vám popřát hodně spokojenosti, hodně štěstí, příjemné vánoční svátky a hodně úspěchů v příštím roce. Dovolte mi, abych jako starosta sboru poděkoval všem členkám a členům za obětavou práci v uplynulém roce, všem okolním sborům za dobrou spolupráci a vzájemnou podporu, která mezi námi převažuje, soutěžnímu družstvu mužů a žen, mladých hasičů a jejich vedoucím za dobrou reprezentaci sboru a obce. Také poděkování patří obecnímu zastupitelstvu za vše čím přispívá k zajištění naší hasičské